sám. Sačo, tě pozdravuje strašně moc. Vládla mě to na srdce. A ty to víš, že jí mám strašně ráda tu. Jo, ale ona je v pohodě. Jí mám ráda tu. Mě jenom ranilo to, co na mě tady nakydala za hru. No jako nemusela, ona se mi i omluvila venku, ale prostě stalo se stalo, no. A jsme kamarádi normálně, v pohodě. Je dobře. To je důležité, jestli jsi spokojená tady, jako. No, je to důležité. A já hlavně miluji její rodinu, její sestřenici a její tetu a s tím vycházím úplně v pohodě i teď. Oni na mě nezanevřeli kvůli tomu. To je dobře. Hej, Luci, nepřáníš to s tím Rubem. Vole. Ona to se tak prohrála včera s Vladem a jestli mi tak fandila. Zapíj to, no. Fandila, fandilži. Ona se měla vybrat někoho jiného, protože kdyby si vyhrala Baju. A tady je Lucka, já a Vlado. Já nevím. Ale Baja má taky hodně určitě, strašně hodně má. Ale jako, já nevím, kolik máš fanoušků ty, to nevíš ani ty. Já to nevím, na co nevíš. Až kolik dostaneš hlasů, jo? Já nevím. Já to taky nevím. No to nevím. Ale víš co? Asi to tak mělo být, jestli skončím třetí, tak skončím třetí. No jasný, ale tak to je pěkný. Je to hezké, no, já si myslím, že to je hezké, jsem tím spokojená. Jako prostě jsi se aspoň snažila jsem se pro sebe, kdyby se neměla tu dceru, kdyby se neměla tu rodinu, kterou mám, tak bys tady tak dlouho nebyla. No to jasný. A víš, co ti řeknu? Byla prostě nějaká domova a to jsem udělala, mi prostě krachoval biznis, všechno šlo na houby, rozumíš, aby to řekla slušně. A prostě já jsem chtěla tady jít jenom proto, aby to zvedla, aby udělala reklamu pro restauraci. No já vím, no. Reklama, jenom reklama pro restauraci. A já jsem potom toho Jirku nenáviděla za to, že mě tady dostal, ale svým způsobem, kdyby ho nebylo, tak tady nejsem. Já jsem se těšila, až budu venku, až mu vynadám. Vůli tobě jsem prožila takové věci, vůli tobě jsem musela dělat tady tohle. A co reklama, mě to jedno. Ale hele, ta šance tady ještě furt je a žije. A musíš tomu věřit. A ty jsi hrozně sympatická tím, že jsi taková kužbaba. Víš, to je to legrační. Že ty jsi nejdřív hrozně stresovala a teď už se bavíš s Tereskou nohu přes nohu a mluvíš tak na půl huby a máš to úplně v prdeli jako, a to je právě to legrační, to zůstane, to je dobrý. Ty lidi se ti smějou, jako mají tě rádi. Já se taky směju, když se na tebe dívám. Jsi legrační. Teď hlava ty, jak jsem se tady rozšilila, my s tou bohou a ještě celý den břicho, jako. Jako vtipná seš, jako? Hej, ty vole! Nedělej to, Lucy! Speciální zájdení pro něco. Ty vole, ty budeš vypadat. Jo, to nejde, mi jde o to, že jsi se snažila, ale neudělala snu pro sebe, mám dceru. Já to vidím, ale já doufám, že nebude zvracet. Tak se poblíž. Když se Martin, jak vždycky využívá situace, já jsem to dneska říkala, že ji vyštengroval do toho, aby si ostříhala vlasy. A od té doby díky těm ostříhaným vlasům byla u Lucky proměna. Díky těm vlasům, jako. Ty byla Lucy! To nepí, ty vole! Nepřijáni to! Daj pohoce! Nebude ti to vadit, nebude si stydět, jako. Vy jste mi říkali, že venku se mnou nebudeš nikdy životně kamarád, že se na mě pozrát. To mi říkala Nikola a říkalo mi to víc lidí. A ty jako? A jak jsi odešel. Martin se na sebe vystaral, on jenom na tebe plýval špínu, on tě jenom pomlouval a takové věci. Uvidíš. A já jsem jim nevěřila. Já jsem si jenom měla svoji. A mě je to jedno, co si u mě řekl. Když jsem si řekl, tak stejně, tak to uvidíš potom. Jediné, co jsem mě řekl, že mě se než vole, já když třeba už vole kuřovala nebo toto, ale jako řeklo. Bude se tím cenu vidět venku? Ne, no, venku, já. Hnedka jmeš venku, tak jdem na suši, no. Teď se zvu? To doufám. Přeju na suši. Obát se mi napřidal špivo a jenom. Já zraný. Ne, pobavíme se, zajdeme. Naštěvě. Ale ty víš, že to nevyhraju. Vezmeš děcko, vezmeš děcko. Já chci pozvat Amalku. Čeko? Já chci pozvat Amalku, to mě zajímá. Čeko? Ty totiž
super člověk pro děcka. Ty s těma děckama umíš, já si to úplně vidím, jo? Prostě tebe nemáš laxní přístup, jo? A prostě já, ty jsi dobrá, jako. Lucie už nepí, kurva. Lucie nepí už. Ať nezvrací, žlucí. Ať nezvrací. Já už víc, jak mám jinak. To právě, ať to nedělej to. Já už jsem nezvrací. Tak Linali, ještě pana. Počkej, jde mi to radši. Ne, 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 Teď se napustím. Jak? Normální pusu. Ne. Narty. Ne. Narty na lica. No tak už jim nená. Proč? Už je staro. A se nechápej. To nejde. Tak mi je tady. Ne, ty můžeš. Co? Ty můžeš. Já můžu a ty nemůžeš, jo? Tak nebude nic. Proba na jasná na nic. Jo, jsem. Co? Ty chcete pusu. Jsem. Pro. Moment. Hej, ty super na mrdu. Ty super na mrdu, ne? Co má já? Co to je za narávku? Ramčo, ty jsi to odtrhala, viď? Jo, ale prostě ti tam ještě zbyly, ale. Oni mi to odtrhali. No, já máš jim pobarvený tričko. No, tak pojď za kamer. Tady pro toho showmana. Váďo, tak pro tebe. Pani! Já nemůžu, já se tady mám úplně vždyť. Na vás! Na vás! Na hlas! Dítěvky. Ještě na hlas, to je málo. Před klukama. Takže mi zabavíš jak šepku. Nezabavím, neboj, ty si vezmi domů. Ty mi zabavíš jenom věci. Kučo. Babča. Ružo! Ružo! Hej! Babča Ružo! Nikdy by nešel do žádný dětky! Uhulko, to je písnička, to nemůžu. A já jim řek, že jasně. Ten jim začal poznat. A já jim řekl, že spousty. Kde ona má ten popelní nějaký? Není, ty vole. Moment. Není co, jako? No. To si držu ruce, protože to tam. Proč mě tak nenávidí? Já jsem tak nasákla, jako... Tohle musíš vyřídit, pojď. Tak frajerko, teď se jí podívej do očí a řekni, že jí přebereš. No a dělej, strape. Nejde se tady sedí dobře. Romano! Na to nemám, já nejsem tak krásná jako Paja a nejsem ani tak chytrá, ani tak dokonalá jako ona. Moc dobře to víš. Rozumím, běž za Luckou, je špatně. Ty vole, tak jsem hodně, já nevím, kde mám jít dřív. Jako. Já jsem ti chtěla něco říct. Koukej, kouzlo, jo? Podívej, počkej. Zdrcat v kuši.